tažný, no. Do píči! Pomalu dozadu, pomalu. No, budeš tažným, zkus to jenom tahem. Tam já jsem, to nepodá, ten je horší. A tak teď ještě jednou dopředu a nalož. Hele, a pravý kola, pravý rejt. Ona jsem udělal chybu, že dolů neměl tahem, ale rychle naskutí. To je o urvání tažnýho, ale. Tady máme ještě tak druhý auto. Který? Ty klacky tady, to je na to, že ale Praha má minus, vypadá na píše na Praha. To už nevyspí. Ne, to ne. No, to nebylo. Že nemáš gumy, pičo. No? Nemáš gumy. Kup si BF Goodrich. Ale asi to bude na rozhodu, protože ty kola nejdou níž, víš to. Nejdou níž, takže se to nebude. Co tam podívej se zepředu. Jenže víš co, ty už jsi vyhrál pod kolama, ale ze začátku nevysel. Ze začátku určitě nevysel. A počkej, jak mu dáme klacky pod kola, ne? Tak pojďte kuci, já to musím točit. Pojď, já to natočím, můžeš jim pomoct. Tak počkej, no. Ne. No. To je málo. Jsi teoretik. Ale tak počkej, udělat to. Tak leze. Ne, ty vole, pojď dole, ze zádu, to se jdeš na ten klás, teďka nemusíme to předat, ne, ty vole. Tam jeden člověk utračil, jo, no. Daj, ty vole. Nechci dát sám, teď se jdou. Čekaj, stoj. Ne, stoj. No, já jsem se tam vrátil, musel jsem si to dát. Trošku na to dát. Ale nechtěl také šíknem asi. Nechtěl, jo? To je přesně to nebezpečí. Tohle můžeš občas udělat hroznou pičinu. Já jsem se viděl, že to dělal, jenom tohoto. To jsem říkal.